Laurinka. Pořád a neustále od začátku. Když jsem tohleto auto tam viděl pod tou švestkou stát, tak jsem zatoužil ho mít doma. To tam bylo opravdu jako na prázdných gumách a takovýhle to jako. Už to bylo spíš vrakový než autový. Pán byl nakloněný tomu to odprodat a tím se to stalo celý. No tak té práce je podstatně víc než ježdění, to je jako jo, než to dáte dohromady a než to všechno vypipláte tak, aby to bylo tak, jak to má být a fungovalo to. To bylo, dá se říct, takový intenzivnější práce 2 roky, než to auto vyjelo. No tak asi od toho prvopočátku, co jsem s tím autem vyjel, já to typu nějak přes 100 000, že jsem s tou Laurinkou už najezdil. Tady si občas do toho sednu a jedu někam třeba k tomu Karlštejnu na to kafe a kochám se a užívám si to starý auto, prostě, že ho mám v ruce, že jede, že poslouchá, že máte čas se koukat po té přírodě a vnímat to, co se kde děje okolo, co kde je a vyrostlo nebo zmizelo a tak. Je to hezký s tím veteránem, no. Mám z toho radost, že to mám do dneška. A asi bych to ani neprodal, protože opravdu k tomuhle autu mám ty největší vzpomínky, vejlety a můžete se mnou svíst a poznáte, jaký to je.